Vy mě stačíte s tou baterkou normálně. A vy umíte ještě rychlejš. Já ne. Tinku, ukaž, jaký máme motor. Neprvý kód. Do huby. Jaké péro tam máte? Kolik máš vatů? Já si zapojím ještě druhou baterku. Jo, jako normálně to dáme, předjedeme ještě aj. Dobrý. Ale do Vídně bychom vyhráli, protože ty baterky vybíjí. Vy byste spotřebovali basu Já bych si